Strávil polovinu života ve vězení. Kradl, riskoval a rval se. Miloval zbraně a ženy. Pohyboval se v podsvětí. Žil ve světě, ve kterém neplatí běžná pravidla a hodnoty. Neuznával zákony a porušoval je. Za dvojnásobnou vraždu dostal do životí. Po mnoha letech prezidentskou milost. Tvrdí, že je nevinný. Jeho svět pro mnohé z vás bude nepochopitelný a nepřijatelný. Pro někoho fascinující. Je to svět zločinu. Ale i překvapivých odhalení a doznání. Je to svět Jiřího Kajínka. Lidé, kteří byli jeho součástí, často už nežijí. Mnozí se skrývají, jiní mlčí. Jeho vzpomínky, popis událostí a historky proto mohou, ale nemusí být pravdivé. Posuďte sami. Rozhodnutí prezidenta republiky o prominutí trestu. Podle článku 62 písmena G Ústavy České republiky Jiřímu Kajínkovi, narozenému 11. ledna 1961 v Chrudimi, promíjím nevykonaný zbytek trestu odnětí svobody na doživotí, který mu byl uložen rozsudkem Krajského soudu v Plzni ze dne 23. června 1998 za trestný čin vraždy spáchaný dílem dokonaným, dílem nedokonaným ve stádiu pokusu podle paragrafu 219, trestný čin padělání a pozměňování veřejné listiny podle paragrafu 176, trestný čin maření výkonu úředního rozhodnutí podle paragrafu 171 odstavec 1 a trestný čin nedovoleného ozbrojování podle paragrafu 185, a to pod podmínkou, že se do 7 let od udělení této milosti nedopustí trestného činu. V Praze dne 23. května 2017. Miloš Zeman. První informace, kterou já jsem dostal o uvažované milosti, byla taková, že prezident odlétá do Číny a že až se vrátí z Číny, takže mi udělí milost. Občas padne letadlo, že jo, takže za mnou chodili páteři a kněží z věznic a vězni a říkali, my se všichni modlíme v kapli, aby letadlo šťastně přistálo v Kbelích. Myslím, že za pana prezidenta se nemodlilo tolik lidí, jako v tuto dobu, kdy mu všichni přáli, aby se skutečně z té Číny v pořádku vrátil. Pořídil jsem si úplně novej Mercedes, Ečko, protože předtím, než jsem šel do vězení, tak jsem měl taky Ečko, poslední model Mercedesu, tak teď mám zase poslední model Mercedesu, Ečko, a jsem spokojený. Po 23 letech vězení nevidím důvod, proč bych si měl koupit Trabanta, když si můžu pořídit Mercedes s tím, že nevím, co bude zítra. Dům v Dlouhé ulici v Prachovicích číslo 152, kde jsem se de facto narodil. Narodil jsem se samozřejmě v chrudimské nemocnici, ale tady v tomto domě jsem od dětství vyrůstal, prakticky skoro do 15 let. To byl byt 2+1, kde se ještě topilo vlastně naftovýma kamnama, v kuchyni byly normální kamna, tady dole ve sklepě jsme měli uhlí a dříví, to jsem tam každý den jako připravil, šel jsem do školy, vrátil jsem se ze školy, zatopil jsem, moji rodiče přišli z práce a všechno bylo vlastně připravené, takhle to tady fungovalo. Moji rodiče byli naprosto bezproblémoví lidi, normální fungující rodina. Já si vůbec nepamatuju, že by nás někdo někdy jako fyzicky trestal. Je potom s podivem, že já jsem se dostal vlastně až tady k tomu, že jsem vlastně kradl, že jo. Stojíme v Prachovicích před základní školou, kde jsem chodil 9 let do školy. Jako můj tatínek vždycky říkal, že trojka je dobře, takže stačí jako trojky. A maminka říkala ne, když jim nebudeš říkat dobře, tak on bude mít jenom jedničky. Takže jsem měl prostě známky dobrý na to, že jsem mohl studovat, když na to přišlo dál. Asi z ruštiny jsem měl asi nejhorší trojku, no. To je pravda, to asi tak bylo. Vždycky ty učitelé říkali, že i když třeba bych zlobil, tak to bylo v pořádku, protože jsem se aspoň dobře učil. A ty, co zlobili většinou, tak ještě se špatně učili, tak s nima byly problémy. A když to já jsem zase tak moc nezlobil a ještě jsem se k tomu dobře učil, takže já jsem tam měl jako dobrý v té škole. Jako, no. Jo, samozřejmě, měl jsem i sníženou známku schování, to jako jo, to v té době to patřilo, to jsme měli skoro všichni.
No nevím, no nějaká klukovina, prostě za co se dávali, se dávali známky, se schování špatný. Když byli oslavy, tak od zhora dolů visely vlajky český, ruský. My jako kluci jsme tam blbli, tak jsme se do nich vysmrkali, oni nám za to dali dvojku schování, tak to si pamatuju tohleto. A co bylo dál, jako další blbosti, já nevím. A jsem byl takovej ten svědomitý žák, který vždycky šel do školy, vždycky. Nikdy jsem nechodil za školu a nikdy jsem neměl ani jednu neomluvenou hodinu. Samozřejmě mě bavil tělocvik, tak to bylo jasný, ale mě docela bavila i matematika, čeština mě bavila, bavil mě dějepis, přírodopis. Mě ta škola svým způsobem bavila, ale prostě děti nemůžou říkat, že je baví škola, ne? To je divný. Když dítě řekne, mě baví chodit do školy, to tak je úchylný, že jo? Moji rodiče měli obrovskou knihovnu, takže jsem hodně četl. A mimo jiné jsem četl takové věci jako nějaký rodokapsy, jako pobožný střelec, že jo, takovýhle věci. A tam mě zaujalo to, jak se může otáčet bubínek tak, aby se na zmáčknutí spouště otočil přímo proti nábojové komoře. Tak mě to zajímalo technicky. Já jsem chtěl být automechanik, pak jsem chtěl teda, že půjdu studovat, zjistil jsem, že to je blbost, nakonec to skončilo u toho, že teda půjdu studovat právnickou fakultu, a když jsem měl studovat právnickou fakultu, tak jsem šel do vězení. Takže to bylo chytrý, no, tak co na to říct víc, jako no. On se neučil a byl v pohodě normálně. Normální dvojkař a to, kdyby se učil, jak je jedničkář, no. Pamatuju, že bychom dělali nějaký lumpárny, nebo to samozřejmě ve škole vždycky nějaká lumpárna byla, ale nějaká velká. Jako my jsme byli taková parta sportovní, že jsme reprezentovali vlastně školu i na krajských soutěžích ve volejbale v Košíkoví a přitom jsme se tomu nevěnovali. Hostinec u Holubů byl od mého dětství se mnou spjatej v tom, že už když jsem byl hodně malinký, tak jsem sem chodil na zmrzlinu. A když jsem byl potom větší, tak jsem do této hospody chodil, kde jsem hrál karty. Od mládí jsem zehrál mariáš, oko, cvika a tak dál. Prostě všechny takové hry, které se tady hrávaly. Takže tady jsem hrál, scházeli jsme se tady všichni, tady byli starý chlapi, mladý chlapi, kluci. A ta hospoda opravdu byla narvaná lidma. To byl takový vlastně středobod všeho tady. Že? Hráli jsme vždycky o peníze a hráli tady chlapi prostě o celý vejplaty, že jo? Tak to tady prostě probíhalo. No a s těma hrama jsem se dostal někam, kde jsem hrál potom s lidma, kteří už hráli na nějaký zase jiný úrovni. A tam jsem se dostal vlastně poprvé k nějakým planžetám, kde hráli policisti, kde hráli opravdu karbaníci a kde hráli různí řezníci a zelináři a hotelieři a pinglové a tak dál. Jednou jsem tyhle ty lidi obehrál všechny a řekl jsem jim, že jim dám ty peníze zpátky, když mi ty planžety ukážou nebo mi předvedou, jak to funguje. Nikdo z nich to neuměl, všichni to měli někde odposlechnutý. No tak jsem si nakoupil ty zámky sám, rozřezal jsem je, podíval jsem se dovnitř, jak vypadají, abych viděl princip. Takže jsem vzal klíč, originální klíč, jsem si prohlídnul, podle toho jsem vyrobil planžetu kus nějakého plechu speciálního, nebo aby byl dostatečně tvrdý na to, aby se nevohnul. Pro větším prozkoumání jsem otevřel první zámek, takže z 10 jsem otevřel jeden. No a takhle postupem času jsem to trénoval, zkoušel, až jsem se dostal na to, že jsem si vzal 10 nových zámků, vzal jsem planžety a otevřel jsem z těch 10 zámků, jsem otevřel 9 zámků. A když už jsem jich 9 otevřel, tak bylo jasný, že otevřu vlastně, co budu chtít. Platit a vytáhl ty staré tisícovky, nebo byly takový. Já jsem tušil, že to není, že nedělá tamhle nakladně skladníka a nevytáhne štus tisícovek. A já mu říkám v autě, Jirko, proč to děláš? Mně to je jedno, co děláš. Ale tady to je 5 pomocníků VB sedí. A to a on říká, víš, já jsem takovej. Dřív to bylo tak, že večer se nedalo zastavit na benzínce a jít si koupit jídlo a pití. Neexistovalo. Když někdo jel přes Českou republiku, tak v 10 hodin prostě bylo mrtvo, to byla mrtvá země. Od někud jsem jel a
měl jsem žízeň, tak jsem zastavil v nějaký vesnici, tam byl obchod, tak jsem tu planžetu vzal, odemknul jsem si, že si vezmu pití. A když jsem tam byl, tak jsem říkal, no jo vlastně, když už jsem tady, že jo. Tak jsem šel do kanceláře toho vedoucího té prodejny, tam byl ve zdi zadělaný trezůrek, tak jsem šel, odemknul jsem ho a v něm bylo asi 30 tisíc korun, což bylo v té době roční plat. No a ty jsem teda dal do kapsy a šel jsem pryč. A takhle to celé vlastně začalo. Možná, kdyby moji rodiče na mě byli mnohem přísnější, nebyli zastáncem toho, že člověk má být samostatný a soběstačný a má sám za sebe rozhodovat, tak jsem třeba jako byl někde trošku jinde, ale jako to by byla výmluva. Každý má nést následky za to, co udělá, to tak prostě je. Na tomhle tom přepadu, co dneska vidíme, tak teče malinko vody. Když začne hodně pršet a prší třeba den, dva, prší v kopcích, tak sem se valí všechna ta voda. A já jsem vždycky přijel sem z lodí, nadsouval jsem sem a proti tomu proudu jsem prostě na lodi bojoval proti tomu proudu, který mě stahoval dolů. A můj taťka vždycky říkal, jakmile to jednou nezvládneš, tak spadneš s tou lodí dolů do toho přepadu a nemusíš to přežít. A já jsem vždycky jako, že to se nemůže stát, nic takového. Pravda je, že to nikdy nestalo, ale sem jsem jezdil na opravdu boj s vodou. Tohle byl ten adrenalin. Tady, kdybych spadnul, tak jsem spadnul z celý týhle ty výšky s tou lodí až dolů. Zkoušel jsem to, co všechno dokážu zvládnout. A zkoušel jsem, jak daleko, až se dostanu k té hraně, než tam ta loď spadne, že jo. Byl jsem spokojený sám se sebou, zní to třeba divně, ale bylo to zajímavý pro mě. No tak tě moc rád vidím, drahá sestro, konečně. Ahoj, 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 no, to tě rád vidím. No. Podíváme se na molo, pojď, jak to tam vypadá. Loď, trošku jiný molo, trošku jiný schody, přístřešek pro rybáře, takže se budu chodit lovit něco, ne, občas. Kočka vysmátá, no tak teďka už to bude jenom dobrý, jenom v pohodě. Vždycky na léto, když jsme chodili do základní školy, tak jsme se přestěhovali sem na tu chatu a tady jsme byli celý léto až do té doby, než jsme zase museli do školy. Tady jsem se naučil plavat jako dítě, jezdil jsem tady na lodí, chytal jsem tady ryby. Kapr, je to kapr. Kde seš? Ty ses tam zahák někde. Tak teď. Teď ho tam dostaneme. No, to je pěkný kapr. Unikátní, obrovská ryba na místní poměry. Proto se mi zdálo, že je přikovaný k zemi, že se nedá odlepit. Tak kolik? 72. 72 cm kapr je nádherný kapr. To je prostě opravdu úžasná ryba. Nádherný. Krásný. My si občas zahráli karty a to bylo tak všechno. Protože on v té době měl jiný zájmy, no, děvčata, on to byl frajer. Takže ten, když si ukázal na kteroukoliv holku, taky asi měl. Uviděl jsem si sem slečny, který se mnou jako chtěli tady být v té chatě. Sedl na tu motorku v té kůži a ty vlnitý vlasy, fousy, tak opravdu málo, která mu odolala v té době. Jako byl jsem vždycky heterosexuál, takže jsem si sem uviděl slečny a ne kluky. No, proti ostatním výhodu, že nepil, nekouřil a tak mu byl pořád střízlivý, že jo? Vždycky jsem byl abstinentní, jsem kvůli, takže já jsem se neužil asi mejdanu, kde se chlastalo a bůh ví co. Tatínek věděl, že prostě se pohybuju v nějakých jiných sférách trošku, ale netušil, co přesně, o co jde. To se bavíme pořád o době před tím trestem, že jo? Po tom trestu už mu bylo jasný, že prostě běžejí nějaký věci a tam už jsme se dostali tak daleko, že vlastně on vždycky říkal, víš, jako hlavně, prosím tě, buď opatrný. Já říkám, tati, jsem. A on říká, buď hodně opatrný. Já říkám, jo, jsem hodně opatrný. V roce 1981 jsem s dvouma klukama, jsme byli na jedné zábavě, oni v noci říkají, když to končilo, říkají, co bychom ještě mohli udělat. Já říkám, nic, končíme, jdeme domů. A oni, ne, tak děláme nějakou kravinu, pojďte, otevřeme nějaký obchod nebo něco
Já jsem v té době už vydělával jiný peníze, úplně byl to pro mě nesmyslný. A jenom prostě tak, co jsem udělal sám, všechno prošlo. Šel jsem s ním a říkám, dobře, tak proč ne? Dokonce to bylo tak, že jsem jim ani neukázal planžetu, že jo? Šel jsem sem s nima, tady byl normální obchod, se smíšeným zbožím, bylo to celý prosklený, tady to vypadalo to prostě jinak, tak jsme sem přijeli v noci, otevřeli jsme tady ty vstupní dveře a ten obchod jsme vykradli. Za tento obchod tam se stalo to, že teda to zboží se odvezlo všechno k Petrovi Kutilkovi na chatu, něco si vzal ten Frantačep a po nějaký době ten Frantačep vykradal další různý obchody a hospody a dělal takovýhle věci. Oni ho chytli, policie ho chytla, obvinila ho z toho a ten Frantačep neřekl ani slovo. Ale věděli jsme, že jo, byl zatčený, tak jsem říkal Petrovi Kutilkovi, říkám, ale Frantu zatkli, tak je otázka času, než přijdou a zeptají se nás, protože jsme tady hráli karty společně, pohybovali jsme se tady společně. No a ten Petr Kutílek měl ty věci z tohohle obchodu, které byly ukradené, tak je měl u sebe na chatě. Říkám, vezmeme ty věci, zakopeme je do lesa a zbavíme se těch důkazů a nemůže nám nikdo nic dokázat. V pondělí ráno jsme jeli do Prahy, já jsem jel jinudy, on jel jinudy. Já jsem ty věci vyházel, šel jsem do školy. Když jsem byl ve škole, tak přišla policie, odvezla mě na policii, prohlídli auto mě a nic u mě nenašli, takže to vypadalo, že to je vyřešený, měl jsem jít domů. No a za chvíli přivezli pana Kutílka a ten udělali mu domovní prohlídku, tam nic nenašli a když odcházeli z jeho bytu, tak se podívali na auto, řekli, otevřte kufr, on držel kufr a tam měl všechny ty věci, které měl vyházet. Prostě hladový člověk, který mu bylo líto vyhodit nějaký krámy z nějaký prodejny. Za tohle to jsme šli do vězení v roce 82 na rok. Na rok, na poprvé, byl jsem poprvé u soudu, poprvé souzený, nedostal jsem žádnou podmínku, byl jsem student, nedostal jsem žádnou podmínku, dostal jsem rok natvrdo v roce 1982 za takovouhle kravinu. Promiňte se, z mého pohledu, samozřejmě víme, jak to je, krásce nemá a tak dál, ale všichni ostatní kolem mě dostávali podmínky za takovouhle věc, já jsem jako student netrestaný šel na poprvé hned natvrdo do vězení. Mě rodiče vychovávali k naprostý svobodě, k zodpovědnosti sám za sebe. Já jsem to zkazil, tak teďkon jsem za to pikal. Samozřejmě, že to trápilo, byli smutný, protože říkám, měl jsem studovat právnickou fakultu a místo právnické fakulty jsem skončil ve vězení, že jo? To je hodně smutný pro ty rodiče, jasně. Ale milovali mě tak, že neřeknou, a ty seš hajzl, ty jsi nás zklamal a teďkon táhni z domu. Mně nic takového se nikdy nestalo. Měl jsem seznam třeba 50 telefonních čísel, 50 adres. V 8 hodin za komunistů všichni lidi šli ráno do práce, ráno. Děti šli na 8 hodinu do školy. Jenom výjimečně někdo chodil na odpolední, na noční, ale jinak většinou takhle fungovalo. Takže já jsem v 8 hodin ráno zvednul telefon a začal jsem telefonovat. Obvolal jsem x čísel, když na 10 číslech to nikdo nebral ten telefon po 8 hodině, tak jsem si je zapsal, sednul jsem do auta, jel jsem na tu adresu. Na té adrese jsem přišel, všude byly telefonní budky, že jo, nebyly žádný mobily, že jo, neexistovaly. Takže jsem šel k telefonní budce, která ta byla v každé ulici pomalu, tak jsem tam hodil prostě minci, zavolal jsem, nikdo to nebral. Tak jsem šel do toho domu, odemknul jsem, šel jsem tam, zazvonil jsem jednou, dvakrát, třikrát, nikdo neotvíral, otevřel jsem to a šel jsem dovnitř. No a taky se mi stalo, že jsem otevřel, šel jsem dovnitř a tam byl třeba souložící pár, který v ložnici řádil a neslyšel nic, že jo. No takže jsem se sebral, zase jsem zavřel ložnici a šel jsem pryč, jo. Když jsem šel, otevřel jsem planšetama jakýkoliv zámky, tak jsem tam odešel. Lidi byli pojištěni, já jsem to bral tak, že pojišťovna jim to nahradí. Postupem času jsem zjistil, že to není pravda, protože pojišťovny jsou takový trošku vyčuraný, že jo? Takže pojišťovny, přestože ty lidi byli pojištěni i na krádež a tak dál, tak pojišťovny řekly, no jo, ale ty zámky nejsou poškozený a proto my vám nic nezaplatíme, protože vám to mohl ukrást někdo z vaší rodiny. Vy jste dali někomu klíče, oni tam přišli, odemkli, vzali vám to. Takže když jsem tohleto zjistil, že ta pojišťovna takhle postupuje, tak jsem otevřel třeba 3 zámky a když jsem odcházel, tak jsem jeden poškodil tak, aby pojišťovna nemohla říct, že teda udělal někdo klíčema. A ta pojišťovna to musela zaplatit. Mně dřív nikdy nenapadlo to, že když přijdu k někomu do bytu, otevřu jeho byt a tam mu vezmu 1 korunu, takže nejde o to, že jsem vzal 1 korunu, jde o to, že jsem mu narušil jeho soukromí. Narušil jsem teritorium, který on má a kde se cítí bezpečně. A jestliže já přijdu a otevřu někomu byt, jeho dům,
kde on ho má zabezpečený, má tam 5 zámků a má tam rozvodný závory a má tam fakt zabezpečený, jaký je možný. A najednou přijde domů a zjistí, že mu to někdo všechno otevřel a on ty klíče nedal z ruky, tak takový člověk se v tom bytě už nemůže cítit nikdy bezpečně. A to je to, o co tady běží, z mého pohledu. Takže já jsem se všem těm lidem za to omluvil, vždycky jsem říkal, já se fakt omlouvám, já jsem si to neuvědomoval. Dneska je mi to líto a já bych dneska nic takového neudělal. Ale jenom připomenu, že já jsem byl odsouzen za krádež v roce 85, což je dneska 32 let. Když mě komunisti učili, že jako krádež, že je bezpracný zisk, tak já musím říct, že to není pravda, protože vykrást trezor je prostě práce. To není bezpracný zisk. Vykrást trezor je práce. Někdy jsem ten trezor otevíral třeba 4 hodiny a byl jsem u toho hodně spocený. A někdy jsem ho otevřel třeba za 5 minut, že jo? Já jsem neměl problém okrádat komunisty, ale taky jsem okrádal i jiný, to je pravda. Ale ty velký peníze, které, jak jsem říkal, že jsem ukradl, tak ty byly komunistický, opravdu. Ale tím znova, neomlouvám nic z toho, co jsem udělal, nic z toho. Já bych dneska nikoho neokradl, nikoho bych nešel vykrást, neudělal bych to. Kdyby bylo hodně nutný, abych něco udělal, tak bych neměl problém okrást stát a pojišťovny. Míšeňský porcelán byl vždycky nejzajímavější nebo jeden z nejzajímavějších. A tady jsou jako hezký věci z míšeňského porcelánu. Potom jsou tady krásné briliantové věci v platině. To je první republika, co se dělalo. To jsou hodně pěkný šperky, no, krásný. Samozřejmě zlatý hodinky, to bylo taky vždycky zajímavý zboží. Dvouplášťový, třípláštový. Tohle všechno bych si vzal, že jo? Ne, co bych bral, všechno bych si to vzal. Všechno bych to dal do tašky, ale abych to neponičil, tak bych z každého otevřel bych skříň a každý ten kousek porcelánu bych zabalil zvlášť do trička nebo do svetru a uložil, aby se transportem nezničil. Zlatý šperky mají hodnotu toho zpracování. Akorát, že když jsou kradený, tak jsou pak lehce dohledatelný. Takže pokud chce člověk jako já být nedohledatelný, tak všechny zlatý šperky musel nechat rozstavit. Šel jsem do Safiny, za Národním hnedka, že jo, jsem tam přišel, vytáhl jsem tašku ze zlatem, takhle jsem tam položil a oni jako nic, kde jste ho vzal, odkud pochází, nikdo se na nic neptal. Jenom se mě zeptali, chcete ho prodat, nebo chcete udělat slitky a chcete ho opuncovat. A já jsem řekl, chci ho prodat, tak oni ho vzali, šel jsem dolů do pece, tam ho rozstavili, udělali z toho nějaký slitek. Takže za kilo zlata jsem dostal 150 tisíc korun, když bavíme se pořád o 14-karátovém zlatě. No a po nějaké době jsem zjistil, že když to zlato odvezu do Německa, tak za to zlato nedostanu 150 tisíc korun, ale dostanu za něj 100 tisíc východních marek. Tam jsem nasednul a bez jakýchkoliv problémů jsem odvez zlato, který jsem chtěl prodat, tak jsem ho odvez do Berlína, v Berlíně jsem ho prodal, jel jsem zpátky bez jakýchkoliv problémů. Tady jsem těch 100 tisíc marek vzal a prodal jsem je za 3 koruny jednu, takže jsem najednou měl 300 tisíc. Nejdříve jsem si 50% výdělku schoval, 50% jsem utratil a potom jsem už vydělával tolik, že už jsem ani těch 50% nemohl utratit, takže jsem si schovával i více. Když jsem chtěl někomu dát šperk, tak jsem ho nechal pro něj vyrobit, anebo jsem ho šel koupit. Protože jsem nemohl nikomu dát ten šperk, který jsem ukradl, to prostě nešlo. Takže jsem, a ano, byly hodně zajímavé šperky, které byly v brilianty, v platině, které byly prostě práce z první republiky, tak ty jsem samozřejmě netavil, ty jsem uschoval. Na co ty schovaný? Kde jsou? O nich nic nevím, to jsem zapomněl všechno. Nepochlubil jsem se ani tatínkovi, ani mamince, nikomu jsem se nepochlubil, nechal jsem si to pro sebe. Moji rodiče byli fakt skvělí, byli úžasní, samozřejmě řekli svůj názor, ale prostě mě milovali, ať jsem byl, jaký jsem byl. A oni věděli, že neudělám nic takového, za co oni by se měli stydět. Nic takového bych nikdy neudělal.
ano, toto bylo nezákonný, ale ne takový, za co by se ten člověk musel stydět nutně. Samozřejmě, že někdo řekne, že ano, ale my jsme to měli nastavený prostě evidentně jinak trošku. Byli to normální slušní lidi a měli syna, který byl taky slušný, akorát že kradl, no, to je, ale nikdy neokradl nikoho blízkého, nikdy nikoho nepřepadl. Já jsem si zakládal na tom, že jsem nepoužíval násilí. Nikdy jsem nepoužíval násilí. Já sám nemám děti, protože jsem, teď to bude znít třeba divně, ale tak to je, protože jsem zodpovědný člověk. Nemám děti proto, protože když jsem je mohl mít, tak jsem vždycky říkal, já nemůžu mít dítě, protože dělám nezákonné věci. Jestliže dělám nezákonné věci, hrozí, že můžu jít do vězení. Já bych nikdy bych neunesl, abych měl dítě a šel do vězení. A nemohl jsem ho vychovávat, nemohl jsem mu věnovat, prostě bych to neunesl. Můžu být sebesilnější a tohle to je to, co by bylo prostě už pro mě nepřekonatelné. Když jsem měl přítelkyni, která chtěla mít děti, já jsem říkal, ano, vydrž, ještě vykradu tuhle banku a už ta pak budeme mít moc dětí, protože pak už budu mít tolik peněz, že už nebudu nikdy pracovat. A nebudu dělat nic nezákonného. V mém životě se stalo jednou jedinkrát, že mě chytili přímo při činu. Bylo to v takovýmhle domě, schodiště, jak vidíme. V posledním patře byly 4 byty. V jednom z těch bytů byla slečna nebo paní, která měla puštěnou hodně nahlas hudbu. Takže já jsem otevíral byt o to patro níž. Byly tam 2 byty na patře. A přes ten hrachot, který byl z toho bytu, tak jsem neslyšel nic, co se dělo kolem mě. Odevřel jsem dveře a v tom, to patro nade mnou, tam starší paní šla na nákup. Ale já jsem to neslyšel, protože hrála hodně nahlas hudba, takže jsem to neslyšel. A ta paní mě viděla, jak vcházím do bytu, znala ty sousedy, že jo, takže šla zpátky domů, zavolala policii. Do toho bytu, já jsem šel nahoru a tam ta slečna s těma 2 malejma dětma stála ve dveřích a kouká na mě. Kdybych byl zločinec, tak jsem jí chytil, strčil jsem do toho bytu, tam jsem jim zaspal pusu a počkal bych, až ta policie odejde. A protože jsem nebyl násilník, tak jsem tu holku nechal být s těma dětma, že jo, a šel jsem z toho dolů s tím, že ty policajti vejdou do toho bytu, já kolem nich projdu dolů a uteču. Jenomže tam z těch 3 ulic, co byly, tak už se sjížděly policejní auta a tím to skončilo. Takže já už jsem nic nedělal, počkal jsem, až mě zatkli, odvezli mě a tím to skončilo. Vůbec nic na mě neměli. Měli na mě jenom tuhletu jednu akci. Jiří Kalínek. No, povídej, vzpomínej. Kde jsi vzal ty peníze? Co jsi s nima chtěl dělat? Byl jsi v tom bytě? My víme, že jsi je ukradl v tom bytě. Podívej se na to. Tohle jsme u tebe našli. Vykrádáš byty? Ne, to by to dělal asi jako... My to z tebe stejně dostaneme. Přiznáš se? Kdybych já neřekl ani slovo, tak se mohl dostat tak 2-3 roky, víc ne. Já jsem se přiznal ke krádežím za 600 tisíc. Protože moji přítelkyni, která měla 2 děti, zavřeli a chtěli dát do dětského domova její děti a vydírali ji a jí chtěli zlikvidovat, tak jsem udělal obchod s policií, že ji nechají na pokoji, že ji nechají ty děti a já, že se za to přiznám k něčemu, co oni nikdy, na co by nikdy nepřišli. Nechali ji plavat, já jsem se přiznal několika bytům dalším, který by nikdy nezjistili, protože prostě to tak bylo udělané, že by na to nikdy nikdo nepřišel. A za to, že jsem se přiznal, jsem dostal 7 let. Já sám bych určitě odvolal, kdybych někde stál a řekli mi, upálíme tě, tak bych řekl, jako radši tu pravdu snad bych vzdal, ale v mé pozici, v které jsem byl, tak jsem byl ochotný za svoji pravdu se nechat i zastřelit. Z Mírova jsem utíkal proto, že jsem chtěl tu pravdu dokázat a nechal jsem na sebe střílet a byl jsem připravený taky zemřít. Samozřejmě se nebudu srovnávat s tímto velikánem, to v žádném případě, ale ta určitá paralela tady podle mě je.
Já jsem měl u sebe vždycky zbraně. To je můj největší koníček od dětství. Jako na tom není vůbec nic divného. Člověk, který má u sebe zbraň a není připravený použít, tak ji mít nesmí. To je k ničemu, jako na co by jí měl. Zkusil jsem střelit rychlejc a ten terč je obstřílený tak, jak by obstřílený být neměl. Já jsem zbraně skáněl samozřejmě na černém trhu, jinak to nešlo, protože jsem byl trestaný člověk a jako trestaný člověk už nemůže zbroják vlastně de facto nikdy získat, dokud nezíská teda výmaz toho trestu, což mě se nepodařilo, takže jsem měl všechny zbraně nelegálně, na černo. Myslím si, že zbraň střílí dobře, je, která je potřeba jí vyzkoušet. Zbraně jsem vždycky miloval a miluje do dneška, mám je rád a je to pro mě příjemnost, je to zajímavost. Rád s těma zbraněma jako zacházím, když mám možnost, tak střílím. Měli bychom se možná trefit i do terče, uvidíme. Je to úplně přesně. Úžasná zbraň, která se dá použít opravdu na nějaký bizony třeba. Po 90. roce jsem chodil v Praze na střelnici oficiální, kde trénovali v té době tenkrát policisté, trénovali tam zásahové jednotky, protože neměli ještě tenkrát svoje střelnice, své vybavení, takže jsem tam chodil střílet taky. A protože ten personál už mě tam znal hodně dlouho, chodil jsem tam pod jinou identitou, takže nevěděli vůbec, o koho jde a měl jsem tam opravdu, vždycky jsem si přinesl tašku se zbraněma a zkoušel jsem tam všechno možné, takže jsem třeba přišel na stav. Vedle mě stříleli 4 kluci, kteří byli ze zásahové jednotky. Já jsem vytáhl z tašky samopal Uzi s tlumičem, který střílel dávkama tlumič. To znamená, všechno nezákonný, nelegální. Nikdo nemůže mít samopal s tlumičem a samopal, který střílí dávkama. Na to musí být zvláštní povolení, naprostá výjimka. Takže oni tenkrát je nenapadlo nic jiného, než že musím být z nějakého speciálního útvaru, že na to musí mít speciální povolení. Já jsem hledaná osoba. Byl všude visely moje fotografie, všude 158 vysílala stále o tom, že jí říká Jinek a tak dál. A oni se mě ptali, jako z jakého útvaru jsem, tak jsem se jen tak zasmáli, jestli bych jim ten samopal nepůjčil. Tak jsem jim ho půjčil, oni si párkrát zastříleli, zase jsme se kamarádsky rozešli všichni, přitom oni byli ti, co mě měli hledat, takže to bylo takový zvláštní, trošku zajímavý. V roce 1990 tady na tom místě byla půjčovna aut, Pragocar. My jsme sem přijeli s mým známým, Jardou Dietrichem, vracet auto, který jsme tady měli půjčený. V té kanceláři zavolali na policii, že tady jsem, byli dopředu domluvený s policií, aby mě tady jako vyslechla nebo zajistila nebo něco takového. Dobrý den, jste Jiří Kajínek? Já? No. Já jsem, a co? Tak tady počkejte. Je to tajný. Mluvám centrálu. No. Já jsem to zatím, to ne? Tady ale opatrně, můžu být ozbrojený. Dobrý, jdu. Tak máme to potvrzený. Je to Jiří Kajínek. Kolega ho šel zajistit a já se ozbrojil. Tak budete sám, pane Kajínek. A proč? Jako, máte nějaký zákonný důvod jako pro nějaký zadržení nebo co? Já nepůjdu s váma. Ježíš, zákony, nezákony, půjďte se mnou prostě, vám říká. A jako kam bych s váma chodil? Ježiš, tak mi ukažte, proč. Pojďte. Ať to neskoušej, vypal. Ty, nech to, nech to. Přestaň. Nech to tam pěkně, pojď, pojď, pojď. Nejbej se, nečum. A pojď ke zdi, pojď. Dělej. Tam se o ně opři, dělej. Opři se, nečum na mě, čum do zdi. Řek jsem ti, čum do zdi, tam se dívej. A ty dělej, nasedej. Nedívej se! Sjeli jsme od ulici dolů na nábřeží, tam jsme vystoupili, to auto jsme tam nechali a odešli jsme. No a odjeli jsme do Německa v té době. K tomuto případu se traduje to, že jsem já měl odzbrojit policisty, že jsem je odzbrojil, sebral jsem jim jejich policejní auto, tím autem jsem odjel. Realita je taková, že ve skutečnosti já jsem nikoho neodzbrojil, jednoho policistu odzbrojil Jarda Dietrich a druhý policista z toho pistolí utek. Schoval se pod auto, tam se zalehnul a zůstal tam ležet. A já jsem neodjel policejním autem, ale Jarda Dietrich, jako do toho auta a on řídil to auto a on tím autem odjel. Jel jsem jako spolujezdec, ano, v pořádku. Po nějaký době v tom Německu za mnou přišli policisti a říkají, hele,
česká strana žádá tvoje vydání. A já jsem říkal, proč? A oni říkají, no, že prej jste tam udělali nějaký strašný věci. Tak jsem jim popsal, co se stalo. Popsal jsem jim, co se stalo. A oni se tomu smáli a říkali, a tohle je blbost nějaká, ne? Já říkám, ne, tohle to se stalo. Tak oni zase, že v pohodě, pak přišli za chvíli znova a říkají, česká strana, ministerstvo zahraničních věcí, podalo notu do Bonnu s tím, že vás žádá vydat jako nebezpečný teroristy. A já jsem říkal, no ale jako, to je nesmysl, žádný teroristi. Tak jsem to znova popsal a oni řekli, no, my bychom vás samozřejmě nevydali nikdy, ale teď máte v Praze pana Havla. Pan Havel je záruka, že se nemůže stát nic špatného, tak my vás vydáme. No a my dva s tím Dittrichem jsme byli po 90. roce první lidi, který západní Německo vydalo do Česka k potrestání. Přišel jsem k soudu a za tohleto, co se stalo, jsem byl odsouzený na 12 let. Za tohleto. Kolem mě byli vrazi, kteří vraždili lidi a dostávali tresty 8, 10, 11. Já jsem dostal 12 let za tohle. A teď, aby jsme si to ujasnili, a ten Jarda Dittrich dostal 11 let. Když v roce 90 moje maminka zemřela a tatínek se sestrou mi poslali mi parte, tak vězeňská služba mi zadržela poštu, to parte mi nedala a zamlčeli mi to, že moje maminka zemřela, tvářili se jako, že se nic neděje a když bylo 14 dnů po pohřbu, tak potom milostivě mi předali parte a řekli mi, že se to zpozdilo, že oni za to nemůžou. Jenom proto, aby ten člověk nemohl chtít, jako se zúčastnit pohřbu toho nejbližšího člověka. Když jsem byl v tom vězení, že jo, tak jsem prostě v noci ležím v posteli, že jo, a tu vlastní maminku prosím ji, aby mě to odpustila. Říká, mami, odpust mi to, že jsem ti nemohl pomoct. Šílený. A ležím ve vězeňský posteli za něco, co jsem neudělal, kvůli nějakým hovadům a vlastně prosím vlastní matku, ať mi promine, že jsem jí nemohl pomoct, protože jsem byl ve vězení. Ano, svým dílem taky, ale vždycky říkám, když tam sedíš na tom obláčku někdy, tak mi to promiň. A to jsou ty emoce, ke kterým jsem se nechtěl dostat vůbec. Vrahem plzeňského podnikatele a jeho ochránce, kteří byli zastřeleni 30. května v Plzni Borech, je podle policie 32-letý Jiří Kájínek z Prahy. Svůj zatím poslední třetí trest za ozbrojené loupežné přepadení si odpikával v příbramské věznici. V lednu mu byl trest za dobré chování na 3 dny přerušen, ale odsouzený se do vězení už nevrátil. Jde o člověka odhodlaného ke všemu, který policii stále uniká a je zřejmě chráněn pod světím. V úterý ráno zadržela pražská policie 33-letého už třikrát soudně trestaného Jiřího Kajínka. Vězně na útěku obviněného z vraždy plzeňského podnikatele a jeho ochránce. Podle policie měl Kájínek za vraždu dostat 100 000 korun od podnikatele Antonína Vlasáka. Tomu ale soud dokázal jen to, že si u Kájínka objednal vydírání. Každý, kdo o mě něco věděl, tak věděl, že to je absurdní, nesmyslný, trapný blbost prostě. A ten soudce Polák, protože nemohl zdůvodnit, proč člověk, který jezdí v Mercedesu, který má zbraně za tolik peněz, který má tolik a tolik peněz, proč by za 100 000 šel někoho vraždit, když je známý tím, že otvírá zámky, trezory a že když teda něco ukradne někdy, tak, že bez žádného násilí, nikdy nepoužíval násilí, dělal věci. Ano, kradl tenkrát kdysi dávno, ale to opravdu dávno. A najednou tenhle člověk se nechá najmout za 100 000, že půjde s tím do těch lidí. To je prostě nesmyslný, jo? Je to absurdní. Mě uráží, když někdo řekne, že Kájínek by šel za 100 000 někoho zabít. A za 300 je pro mě stejný jako za 100 nebo za 300, pro mě je to stejný. Prostě mě to uráží, dotýká se mě to. Já bych nešel nikoho přepadnout za 300 000 a abych šel někoho vraždit, to si neumím představit, kolik by mi někdo za to někdo měl dát. Prostě je to celý nesmyslný. Za tento trestný čin byl dnes po procesu trvajícím 3 roky odsouzen. Výjimečnému nepodmíněnému trestu odnětí svobody na doživotí. A v ten moment jsem viděl, že se stalo něco naprosto neuvěřitelného. Jsem tomu nevěřil, když to řekl, to není možný. Říkal jsem, není možný, aby mě odsoudil na doživotí. A já v ten moment jsem stál, nevěděl jsem, jestli budu brečet, nebo jestli se mám smát, nebo jako, co mám vlastně udělat, protože ty emoce byly obrovský. Takže jsem byl červený, začal jsem se potit, stál jsem a koukal jsem na něj a říkal jsem si, to přece není možný.
těch obrovských emocích, kdy jsem viděl, že mě odsuzují za něco, co jsem neudělal, co mě opravdu svíralo srdce a svíralo plíce, nemohl jsem se nadechnout, viděl jsem tu šílenost, začal jsem se z toho potit, tak jsem v ten moment už jsem uvažoval na tom, co musím udělat pro to, abych toto změnil. A já cestou na ten Mírov jsem právě to zvažoval a říkal jsem si, dobře, když teda jste schopný odsoudit nevinného člověka na doživotí, tak já vám teď ukážu, co nevinný člověk vám předvede. Byl jsem rozhodnutý, že radši umřu, než abych tam zůstal, že jo? Byl jsem rozhodnutý, že se nechám radši zastřelit, než abych v tom vězení zůstal. Ani po třech dnech nemá policie žádnou stopu nájemného vraha Jiřího Kajínka. Stovka policistů a vrtulník s termovizí proto dnes pátrali v lesích a vytipovaných objektech východně od věznice. Kvůli nedělnímu útěku Jiřího Kajínka bylo postaveno mimo službu už 8 zaměstnanců mírovské věznice. Při zatýkání sliboval Jiří Kajínek pomstu všem, kdo ho dostali do vězení. Pod policejní ochranou je proto už i soudce krajského soudu v Plzni, který ho poslal na doživotí za Mříže. Po Kajínkovi se slehla zem. Je středa 10 hodin, speciální policejní jednotky prohledávají další objekty. Včera v 18 hodin vnikli příslušníci útvaru rychlého nasazení do bytu v Kurcově ulici na sídlišti Velká ohrada v Praze 13. Na posteli pak zneškodnili nahého Jiřího Kajínka. Ještě jednou na kameru řekněte jméno. Jiří Kajínek. Jiří Kajínek se zřejmě už v den svého útěku ukryl v bytě manželky spoluvězně z Mírova Ludvíka Černého. Celých 39 dní z bytu nevyšel. I po zatčení, stejně jako před soudem, tvrdil Jiří Kajínek příslušníkům urny, že je nevinný. Ty, co nebyli trestaní, řekli, že to já nejsem, viděli to, že to viděli. Řekli, tenhle tento nemůžu, jsem byl u soudu a nikoho to nezajímá. O úkrytu uprchlého vězně věděli policisté zhruba 2 týdny. Zasáhli, až si byli jisti, že je sám a nehrozí žádné nebezpečí dalším obyvatelům domu. Vězeňská služba převezla dopoledne Jiřího Kajínka do věznice Valdice nedaleko Jičína. Tam je pod neustálým přísným dohledem. Rozhodnutí prezidenta republiky o prominutí trestu. Podle článku 62 písmena G Ústavy České republiky Jiřímu Kajínkovi, narozenému 11. ledna 1961 v Chrudimi, promíjí nevykonaný zbytek trestu odnětí svobody na doživotí. A to pod podmínkou, že se do 7 let od udělení této milosti nedopustí trestného činu. V Praze dne 23. května 2017. Já jsem dělal něco nezákonného a docela důsledně jsem dělal to, za co jsem měl dostat menší trest. Takže poprvé jsem byl odsouzen, ano, byl jsem odsouzen na paragraf 132, rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví. To byl paragraf, za který byl možný velký trest. Z toho jsem se poučil a říkal jsem tak dobře, tak jestliže budu znova riskovat, tak budu riskovat tak, abych nemohl dostat velký trest. To znamená, že jsem dělal to, za co byla maximální trestní sazba 8 let. Od 2 do 8 let, pozor, ve druhém odstavci. V prvním odstavci byla trestní sazba od 6 měsíců do 3 let. Takže mě, když chytili za krádež, tak jsem mohl dostat maximální trest 3 roky. Což je samozřejmě dlouhá doba, ale nikdo nedostane plnou sazbu. Takže kdyby mě chytili za to, co jsem udělal, tak jsem mohl chyt třeba na rok do vězení. A to jsem s tím byl smířený, že za to mi to riskování a to dobrodružství a všechno to kolem, že mi stojí za to riskování, že můžu jít třeba na rok do vězení. Ale nikdy bych nevěřil, že můžu jít na nějakou delší dobu do vězení. Kdybych tušil, že můžu jít na delší dobu do vězení, tak bych to nikdy nedělal. Když jsem si měl auto tím způsobem, že jsem v tom autě seděl, neměl jsem s tím problém, tam jsem si to de facto užíval, až se auto umylo, tak jsem odjel. Nebo jsem byl v těch myčkách, kde jsem musel projet tou myčkou. A potom, co jsem prošel tímhletím vězeňstvím českým 23 let, skoro 24 let, tak jsem zažíval docela problematický převozy, kdy mě vozili opravdu hůř než zvíře. Hrozný. Kdy jsem nemohl dejchat, kdy tam prostě jsem byl v zavřeným prostoru, kdy
kolem nohou, rukou, hlavy, 5 cm prostoru, nemohl jsem natáhnout ruce, nohy, nemohl jsem se protáhnout, zastavit nic, svázaný v řetězek, nohy, ruce, prostě hrozný. Takže dneska, když do té myčky přijdu a zůstanu v tom té myčce a teď jsou tam ty kartáče, ta voda, ta pěna, tak se mi vrací ten určitý klaustrofobický pocit, že se tam začnu dusit, tak radši to dělám tak, že přijedu s autem, dám ho tam, vypnu motor, auto zamknu a odejdu. A když ta myčka ho umeje, tak já přijdu na sednu a zase odjedu. Musím říct, že když vidím lva takhle, tak je mi z něj spíš trošku smutná. Jako. Král zvířat si představuju opravdu někde v nějaký buši, savaně, v přírodě, tak tam to bude král zvířat. No. Tady je to vlastně chudák. Je to něco podobného, jako když já jsem byl ve vězení, taky jsem nežil. Přežíval jsem a čekal jsem na zázrak. Ale on tady chudák nemá na co čekat. No. Dostane nažrat, no. To jsem dostal i já vlastně. Jíst se to nedalo. On tady neví nic jiného. On tam má aspoň tu slečnu, kdežto já jsem byl 23 let, skoro 24 let na samotce. Cítíš se jako dravec? No já vůbec ne. Otázka je, co si pod tím představí, kdo je dravec a kdo ne. Ale já jsem nikdy na nikoho neutočil. Já jsem se bránil. Když na to přišlo, tak jsem se bránil. No tak pojď, no nazdar, no teda, to je ono přesně, no, no ty seš kouzelnej, hodnej jako já, no, to je jasný. Vždycky, když se mě ptají, k jakému zvířeti bych se přirovnal, tak vždycky říkám, že k beránkovi, k hodnému, milému, roztomilému beránkovi, protože já jsem hodnej, v tom to celý je. No. Mně, když vězeňská služba řekne, že Kájínek je problémový vězeň, tak samozřejmě lže, protože když se podíváme, vězeňská služba na každého vězně vede osobní spis. A v tom osobním spise nebo osobní karta, a v té osobní kartě ta se vede od prvopočátku, co vězeň přijde do věznice, tak se tam zapisujou všechny jako činy toho vězně, jakýkoliv kázeňský prohřešky a naopak jako odměny za nějaký vykonané věci, které jsou nad rámec jeho povinností. Takže když se podíváme do mojí karty, tak já za tu dobu mám v té kartě 120 odměn za to, že jsem dělal něco navíc, než jsem měl. Mám jediný kázeňský trest, a to za útěk z vězení v roce 2000, jinak nemám žádný. Takže já jsem naprosto výjimečný v tom, že nikdo nemá takovýhlech odměn jako za ty roky. Takže vězeňská služba o mě nemůže říkat, že jsem problémový vězeň. Je to přesně opačně. Já jsem naprosto bezproblémový vězeň, byl jsem vězeň, který neměl žádný potíže. Protíž byla v tom, že vězeňská služba se mě bála, že bych mohl utíct a ty vedoucí pracovníci by mohli přijít o místo. Takže mě proto diskriminovali, šikanovali. Ale celkově to bylo o tom, že já jsem byl vlastně ten nejslušnější, nejhodnější beránek, jak víme. Že jo? Myslím si, že jsem za to zaplatil to, co jsem měl zaplatit. A teď o těch 23 let, ty jsem neměl zaplatit, rozhodně ne. Za nic. To jsem si rozhodně nezasloužil. A může to někdo brát tak, jako že jsem neskromnej a že jsem spurnej a tak dál. Ale já znova opakuju, že myslím si, že ten, kdo by se dostal do mé situace a prožil to, co já, tak by byl ještě mnohem spurnější a mnohem méně pokorný, než jsem já. Protože já jsem pokorný až. Petr. Jo, tady to bude ono. Ale to mám zavřeno. Ne. Paní doktorko, tak prosím, jdeme se dívat na klenoty. To je moje, klenotnice, to je moje. Tak. Aha, tak prosím. Na vyhlídku. O, to je vyhlídka. Klid. To, klid. A tam je klid nějaký. No, ale tady? No, co to tady je? Nějaký Špilberg asi, nějaký ne? Nějaký Špilberg? Nějaký Špilberg. A my teda jsme kde? Na Petrově. Ale my jsme kde, teď ukáž. My jsme tam někde, nebo až tam někde? Tam? Tam. Prosím? Tam.
ještě tam? To ne. Jo. Fakt jo? To bych neřekl. Jak se vám žije, paní doktorko, v Brně? Nádherně. Dobře. Chodíme rádi na přehradu. To je naše nejmilejší. Tam jezdíme na lodi, koupeme se tam. A teď končí sezóna koupání. Zůstanou nám jenom ty lodě už teďko. Snít o tom, že budu mít takovýhle prostor, kde budu vidět zeleň, stromy, kde vidí tráva, kde je voda, kde kdykoliv můžu do té vody skočit, kdy se můžu projít, kdy se můžu dotknout stromu, kdy můžu si přivonět k jakýkoliv kytce. To je pro mě něco naprosto neuvěřitelného, je to pro mě zázrak každodenní, který si každý den uvědomuji. Je to něco tak nádherného, že bych přál těm lidem, kteří tady se všichni pohybují, aby si to dokázali uvědomit tak, jako si to uvědomuju já. Protože oni tady chodí a berou to jako samozřejmost. Ale pro mě je to prostě zázrak. Stále to musím opakovat. Já jsem přišel z pekla do ráje. Poznala jsem ho jako soukromá osoba, ne jako osoba, která pracuje ve své profesi, jak se domýšlí některé média, které o tom nic neví, ale o to raději o tom píší. Známe se strašně moc dlouho. To je strašně dávno. Mně bylo 16 let, když jsme se seznámili. Mně bylo 16 let, takže je to opravdu 40 let. Vždycky jsem si říkala, že ven se dostane, protože jinak prostě by to nebylo možné. To už by ten osud byl až moc nespravedlivý. Paní doktorka mi psala každý den, já jsem jí psal každý den. A telefonovali jsme si každý den. Je velice příjemný, chytrý, inteligentní, hodovej, tak je hrozně hodnej, vstřícnej, empatický, je tolerantní, umí se přesunout od minulosti, dívá se pořád dopředu, dobře se nějakým způsobem z té minulosti nějak to uzavřít a dívá se zase dopředu. Neohlíží se úplně zbytečně zpátky, je velkorysej, má, myslím si, velice takovou jako dobrou, pěknou hierarchii hodnot. Nic špatného o něm nemůžu říct. Paní doktorka je člověk, který, opět zdůrazním, v této zemi navštívil nejvíc někoho blízkého v celé historii této země. Nikdo v této zemi nenavštívil někoho tolikrát jako mě, paní doktorka. Máme těch 251 návštěv sebou. To je ukázka toho, že jde o člověka, který je naprosto úžasný, který je spolehlivý, seriózní, chytrý, jako tam musím používat sama superlativa, nemůžu říct prostě nic jiného. Všichni děláme věci, které nejsou správné. Každý, kdo bychom se ohlédli, co máme za sebou škaredýho a začali se v tom nějak víc rýpat, tak bychom cítili, že to smrdí. Každý máme ve své historii věci, za které se opravdu můžeme jenom stydět. A Jirka si to odseděl. Odseděl si to v doživotních podmínkách. Je to prostě dávná historie. Není možný, aby se někdo 40 let trápil tím, že před 40 lety něco udělal a aby, to je stejný, jako když malý dítě rozbije hrneček a rodiče mu za 15 let budou říkat, ty parchante jeden, ty si před 15 lety rozbil hrníček. Ne, to není možný. Jsou věci, které se prostě musí vyřešit. Nezapomínáme na ně. Víme, že se staly, víme, proč se staly a je třeba si to celé pochopit a vědět, proč se to stalo, jak se to stalo. Ale není možný se tím pořád trápit a dál se sebe obviňovat a říkat si, já hlupá, že tenkrát jsem, no tak to se můžeme jít rovnou oběsit. Tak jaký by takový život, jaký by měl cenu, jako takový život by neměl žádnou cenu. Zlacené stříbro, no. Vidíš, všechno zlacené stříbro. Nic skutečně zlatýho. Takhle vypadají starý perly, paní doktorko, když se podíváte. To jsou perly, které jsou hodně starý. Vypadají ošklivě, co? Ty vypadají ošklivě už. Ty nejsou pěkný. Jirka mě říká, paní doktorka, protože pracovníci ve vězení
často o mně mluvili, protože četli ty dopisy a vlastně tak jako jakýmsi způsobem žili taky ten můj život a mluvili o mně jako o Magdě. A to se mu nelíbilo, vždycky říkal, jako Magda je to pro mě, ale pro vás je to paní doktorka. Věrka mě tak říká jako z legrace občas doma i mezi čtyřma očima. A já mu pak říkám, pane Kaní. Místo zlatý, aby byly, tak jsou jenom stříbrný. A beránek je tady krásnej, no jo. Tohle to? Pozor. Prstenko z biskupa. Zlato, pozná. Jestli to je pravý kámen, tak ten je hodně drahý. Hodně. Kdyby tu milost nedostal, v tuto dobu už by tady nebyl. Teďkon jsem měl připravený krásný útěk teda. Ten by se vám líbil. Ten by se vám moc líbil, jako. Prostě tak dostal by se nelekáně z věznice ven. Utekl bych pravděpodobně do Karibiku, protože jsem měl připravený jako různé scénáře, ale nejspíš by to byl Karibik, nejspíš. No uvidíme, jak se dál takový zázraky vyvíjejí. Je pravda, že to, za co jsem byl odsouzen, co přesně policie odhalila, tak je jenom vrchol ledovce. Realita je někde mnohem a mnohem větší, ale tak už to chodí, no. Byl 28 let ve vězení. Jaká tam platila pravidla? Co tam celou dobu dělal? Jak plánoval a připravoval své útěky? Uvidíte příště.